část jenom, ať se potom můžete připravovat na zápas. Takže téma té přednášky je taktické jednání a čtení hry brankáře v jednotlivých kategoriích. Takové jednání je takové všeobecné, ne úplně rozložené do věkových kategorií a potom samozřejmě to čtení hry, který je za mě strašně dost složité téma, ale uvidíme a určitě rád uslyším vaše názory na ty situace. Takže tady máme jenom nějaký obsah toho, co to bude obnášet, to znamená taktika hry brankáře, taktika a technika řešení situací. Nebudu to číst 1 1 2 a potom tam máme čtení hry v přesilových hrách a nakonec tam bude čtení hry v jednotlivých kategoriích. Taktika hry brankáře, no tak už jsme si toho tady dneska řekli opravdu hodně. Já si myslím, že spoustu těch témat, nebo respektive těch bodů, které jste zmiňovali, ať v té diskuzi nebo v vašich, řekněme, otázkách, některých tam byly zmíněny. To znamená, nedílnou součástí pro brankáře je vlastní taktická hra, tam v mnoha případech jenom výkon zviditelňuje a mnohdy usnadňuje jeho práci. Já si myslím, že tady na těch bodech není nic tak složitého. Takticky vyspělý brankář se vlastně stává součástí obranného systému mužstva. Při řešení taktických variant se objeví řada nepřesností, které vesměs pramení z nesprávné anticipace brankáře nebo ze špatné komunikace s hráči. Tento problém se snažíme vyřešit častým zařazováním modelových situací. To znamená, ta taktika samozřejmě se nějakým způsobem rozvíjí tím herním vytížením, to znamená, čím ten brankář je zkušenější, tak samozřejmě, tak jak to zmiňoval Hory, potom dokáže ty taktické věci řešit velice dobře. Nejvíce taktických dovedností si brankář ověřuje v herním projevu a zkušenosti z něj se pak přeměřují v taktickou vyzrálost. Takhle to projedu, co patří k správné taktické hry brankáře, taktice hry brankáře. Já nevím, chci vás do toho trošku zapojit, takže co tam k tomu tak nějak patří. Zhruba. Takže musí asi nějak tak jako stát na kotouč. Ano, tak. Vám to ulehčil, správné postavení brankáře vzhledem ke kotouči, tak aby zakryl co největší prostor branky. Asi ten základní věc. Taktický manévrování, to znamená bruslení v prostoru brankoviště, zmenšuje brankář útočníkovi střelecké možnosti pro dosažení branky. Takže to je vlastně všechno spojení. Já nevím, používáte někdo s těma menšíma brankářema takové, už jsme se na to ptali, co možná budu opakovat, takové ty gumy nebo nějaké takové ty věci na ukazování těch úhlů, je to velice dobrá pomůcka k tomu. To znamená, když si ještě nakonec dáte GoPro kameru nebo tablet, tak samozřejmě krásně můžete ukázat tomu brankáři, jak v té bráně stojí, jak je hodně větý a kolik má kolem sebe toho prostoru. Takže to si myslím, že je velice dobrá pomůcka k taktice hry brankáře, to znamená k tomu manévrování, respektive důslednost tomu nákladní. Důsledný základní postoj brankáře v taktickém postavení nutí útočníka k dlouhému přemýšlení a tím k opožděnému momentu zakončení akce, což staví brankáře do výhodnější pozice. Ano, já si myslím, že také není úplně až co dodat. Samozřejmě tam se potom dostaneme k tomu čtení té hry, to znamená i k situacím, kdy my nečteme jenom toho útočícího hráče, ale samozřejmě načítáme i tu situaci toho svého spoluhráče, který se nějak v té situaci chová. Tady to asi je jedna z důležitých věcí k taktice brankáře, taktéž patří zrychlení či zpomalení hry. A to podle vývoje utkání nebo podle pokynu trenéra. Jde o taktické rozehrání kotouče spoluhráčům rychlého protiútoku, či naopak častějším přerušováním a jmenovat narůstající tlak soupeře. Správnou rozehrávkou či zastavením kotouče za brankou může brankář nejednou překvapit soupeře natolik, že dostane své spoluhráče do přečíslení nebo do jiné výhody. Tak tady to musím říct, že je opravdu velice důležité, to znamená, mnohdy já jsem měl jednoho spoluhráče, tím se jmenoval se Jarda Nedvěd a kdykoliv jsem viděl jakýkoliv kotouč, tak si vždycky hned vedle mě boukal hokejkou, když jsem mu to rozehrál, tak šel a pomlátil hokejkou na střídačce, ale naučil mě tím prostě
prostě zrychlovat tu hru a nemít vhazování v obranném pásmu. A myslím si, že v různých těch kategoriích je to strašně důležité si sednout s tím trenérem a prokomunikovat to tak, aby to ty hráči samozřejmě čekali a ten brankář se naučil ten pokor rozehrát. I nakrátko samozřejmě a i ta spolupráce za brankou je velice důležitá. Řízení spoluhráčů před vlastní brankou a v jejím okolí, když patří k povinnostem dobrého brankáře, pokyny spoluhráčů musí být jasné, zřetelné, heslovité a především všem srozumitelné. S nácvikem koordinace, chytání a hlasového ovládání musíme začínat i v žákovských kategoriích, aby se tato činnost dala automatizovala. Já si myslím, to tady zmiňoval Ori a bylo to skvělé, když mi to tady říkal, protože to připravil tady na tu přednášku, to znamená, čím byl starší, tak tím víc prostě na ty hráče s nima komunikoval a vlastně jim pomáhal, protože zároveň ten brankář to nejvíc vidí. Takže to je strašně důležité. Já třeba tady k tomu jenom můžu říct, že jedno z celkem slušných tréninků a zeptám se vás, až vám představím to cvičení na suchu. Jestli to někdy děláte, tak jsou takové ty hlasové pokyny, to znamená, máte třeba z dva brankáře v malém věku, vidíme 7, 8, 9 let, vezmete ho, jednomu zavážete oči, uděláte nějakou dráhu, je to jedno podle toho, co si tam připravíte, samozřejmě, aby se nezranili, a necháte je navigovat, taková ta hra na tu navigaci. Jo, docílíte tím, můžu vám říct, že to není vůbec nic jednoduchého, a docílíte tím, že prostě ty golmani mezi sebou budou komunikovat, budou mezi sebou, ten ho bude navigovat a ono to opravdu není úplně z začátku tak jednoduché říct, jdi dopředu, doleva, doprava, nevím, přes pločník, nebo cokoliv tam dáte. Děláte to někdo v těch nejnižších věkových kategoriích? Zaměříte se na nějaký takový trénink. Doporučuju, zkuste to. Není to vůbec špatné, protože se naučíte trošku mluvit. Já si myslím, že nechci furt zmiňovat Zdenka, ale Martin Láska mi to potvrdí, že rozdíl mezi tréninkem českého nároďáku, řekněme celých těch evropských nároďáků a potom k té Kanady a Ameriky, je, že když si stoupnete za dveře, tak ty tam furt po sobě řvou, ty Kanaděni, Američani a Češi a všichni ty evropští, tak ty jsou tam pomalu sticha a můžete tam hodit špendlík a slyšíte to. To znamená, ta komunikace celkově v té Evropě je trošku jiná. Takže tady v tom je to celkem důležité, aby hlavně ty golmani, a my dneska, když jezdíme se dívat na ty brankáře, tak jedna z věcí toho kritéria je vybíráme. Hodně sledujeme to, jestli ty brankáři si trošku řídí tu hru, jakýmikoliv povely, samozřejmě setkali jsme se s tím, že tam třeba s některých volnou záda, to je jediný slovo, který umí, ale opravdu ta komunikace s těma hráči v určitém věku začíná být potom důležitá. Rovněž určování postavení hráčů při vhazování v obranném pásmu, a to ve spolupráci s hráči, který hraje vhazování. Úplně typická věc je taková, že když máte ze svého pohledu na pravé straně bully a váš hráč to hraje backendem, je levák, tak samozřejmě, aby vás nepřekvapilo, že už jenom ta komunikace mezi tím je důležitá a mnohdy samozřejmě i to, že třeba nevidíte na toho obránce na té modré čáře, takže si ty hráče trošku posouváte tak, abyste tu situaci mohli vyřešit správně. Našli byste ještě nějaké jiné taktické věci k tomu, co třeba tam chybí? Herní systém je v určité věkové kategorii určitě. Herní systémy můžou být samozřejmě signály pobuli nějaké, nejenom v obranném pásmu, to může být připraveno na ty situace a herní systémy, tak jsou souhlasné. Samozřejmě, už to tady bylo zmiňované, k té taktice hry patří i to, a my to tam potom budeme mít částečně, jak řešit různé situace, 2 na 1, 3 na 2 a takovéhle věci. Ano, protože samozřejmě, když všichni vidí, co mají v té dané situaci dělat, tak to může ulehčit. Nicméně před chvilkou jsme se tady s klukama bavili o jiných situacích a ne, nebo skoro není úplně stejná situace. Tak, taktika a technika řešení situací 1 na 1, 2 na 2 a tak dále. No, tady to je takový tenký led. Já jenom řeknu, že jsem tam zmiňoval jenom ty základní věci a můžeme se o tom dál pobavit, o těch nastavbách, které tam nejsou. Situace 1 na 1, správné postavení brankáře je první předpoklad k úspěšnému řešení této herní situace.
To znamená, tam nás nemůže překvapit nějaká přihrávka. Je strašně důležité v tuhle chvíli být postaven tak, aby tam neprošla střela skrz toho hráče. Samozřejmě v té taktice patří i to, aby jak správně by to měl hrát ten obránce, to znamená, jak by vám měl pomoct. To znamená, hokejka do potouče a myslím si, že je mnoho případů, kdy ten zkušený obránce vlastně nechá toho hráče kolem sebe vystřelit. Druhá věc je, že když ho bude objíždět, tak je dobré, aby ten obránce ho vytlačoval co nejvíce ze střeleckého úhlu a nepustil ho před bránu. To znamená, tady v tom ta taktika je velká, spojená se spoluprácí s tím obráncem. Situace 2-2 je stejná, může tam přijít přihrávka, může tam být samozřejmě nějaké překřížení, ale zase je rozhodující a to bude úplně na konci, kdy hráči se snaží ty střelce dostat do postavení, aby nestříleli z předbrankového prostoru, ale tak dostat. Situace 2-0, důležitým prvkem této herní situace je nebýt příliš agresivní, stát na střelce, ale nechat se vytáhnout daleko od druhého hráče, kdybyste v pozici, abyste mohli reagovat na střelu nebo přihrávku. A nevím, samozřejmě není to, neříkám, že se to nemůže stát, není to úplně typická ta situace, neměla by se stávat, ale samozřejmě, když tady v té situaci bude ten brankář malinko čítovat a bude mít právě nějakou taktickou vyzrálost, tak si myslím, že může dostat ty hráče do takové situace, kdy to pro ně nebude moc příjemné zakončit takovouhle situaci. Situace 2-1 je souhrou mezi obráncem a brankářem, v větší vzdálenosti od branky se snaží vytlačit proti hráče s kotoučem ze střeleckého úhlu. V blízkosti branky pak přebírá hráče bez kotouče a brankář se věnuje hráči s kotoučem. Neméně důležité při této situaci je čtení hry nejen útočících hráčů, jsou to leváci a praváci, ale i svého spoluhráče, protože před svým jednáním může ovlivnit a brankáři ulehčit řešení této herní situace. Já tam teď dva klipy, které jsou rozdílní v postavení holí těch útočících hráčů. Nicméně já si tady zmíním takové ty možnosti a situace, jak jsem si chvilku řekl, ty herní situace nejsou vždycky stejné, ale takové ty zásadní věci, kdy je ten kotouč ven, to znamená k mantinelu, anebo kdy mají tu hokejku dovnitř ty hráči a je to pro toho brankáře daleko nepříjemnější, protože to je střela nechci jít úplně ze středu, ale samozřejmě ten úhel toho postavení té hokejky je jiný, tak teď vidíte pár minut. Takže tady jste viděli postavení hokej, jak bylo ven, to znamená, tam samozřejmě ten back to vyřešil velice slušně, ne vždycky to tak jde. Já nevím, chcete to pustit vždycky ještě jednou, když to půjde. To se jsme říkali trošku passing plays, to znamená, aby tam nemohlo přehrát a brankář si potom v té situaci, kdy ta hokejka byla se směrem k mantinelu, tak tu situaci vyřešil, protože od začátku viděl, že tam může přijít ta střela a tu přihrávku tam hodně znemožnit ten obránce. Druhý klip, který bude trošku jiný. Still recovering from all the belly killing time, and then Ehlers wipes out. Great patience by the kid Harley. Volám se, padl tam hráčka. Nicméně, ano, tady to je ta situace, se úplně nechce říct, že ten obránce to vyřešil tak, jak by měl, ale když je ta hokejka dovnitř, z mého pohledu by si nemusel úplně až tak lávat, ale mohl jít hokejkou na ten potouč. Ale jsou to dvě úplně rozdílné situace a je důležité prostě tady v tom to čtení té hry, to znamená, že jsou to leváci a nebo praváci. Myslím si, že tady to řešení téhle situací v tom dospělém hokeji je potom opravdu hodně individuální, to znamená, tady přichází v úvahu, nebo přichází
to, že se s těma golmanama sednete a každý ten golman je malinko jiný a vyžaduje třeba z těch situací něco jiného, ale rozhodně to, co je na tom nejdůležitější, je ta komunikace mezi sebou a najít to řešení správný, který vyhovuje úplně všem. Ano. Máte k tomu něco? Já nechci tady jenom říkat svoje názory. Zařadili byste tam ještě něco jiného? Ano, to je hrozně důležité. Jak je podívaná ta nahrávka nad ním, tak jenom to asi bych zdůraznil, aby ten back se prostě plet do té nahrávky. A když to zpomalí, tak vlastně dává šanci i těm vracejícím se hráčům, kteří můžou dobrouslit tu situaci. Konce já jsem zažil jednoho trenéra, který zase chtěl, aby v té poslední chvíli na toho hráče s tím kotoučem vyrazil, aby to cíleně přehrál přes toho bránícího hráče a že to si už pohlídá, protože je extrémně blízko ten druhý hráč. Takže to si golman pohlídá. Já nejsem toho úplně jako zastánce. Já říkám za sebe, tahle situace se takhle řeší. Takhle to chce řešit třeba Scout, takhle to má přesně nastavené, takhle to chce řešit, protože potom řekne, no hele, ale on vlastně, když musí dát tu přihrávku, tak tam musí třeba vzduchem, když to dobře se hraje a je blízko, já se tam můžu přesunout. Ale není to úplně opravdu, jak bych to řekl, jste prostě na všechna řešení. Některý golman, já říkám, já jsem měl tu čest spolupracovat s Jardou Špačkem, ten prostě vyloženě chtěl, když ten hráč má ven, to znamená k mantinelu tu okýnku, tak to má jasně brankář, když to má prostě dovnitř, tak ten back na něj dělá tlak, ale ono se to takhle úplně nedá říct, abychom si tady mohli malovat táme na té tabuli, protože samozřejmě ono se to služuje v té situaci 2 na 1 a opravdu, když ten back na to má ohromný cíl, tak může být úspěšný, ale ten golman musí samozřejmě dobře číst tu situaci nejenom těch hráčů, ale i toho svého obránce. Tak ono by to mohlo být ale plněné to, co si myslí, ale jak jsem lepší chytat tomu golmanu. Přesně. Lebo keď je nějaký golman menší, myslím si, že Peťo Kosaník potvrdí Denis Grudla, on rád tie situácie, keď prešla možno aj, že tá krížna prihrávka bližší k nemu, že tam do toho už potom len skočil, len proste keď nejaká strela, zase keď je nejaký veľký brankár pozičný, tak ten má radši možno tu strelu. Určitě. Je to takhle, řekněme, říkám, není na to jednotný mustr, je to o tom si sednout s tím brankářem, ale co je důležité a ta přednáška je o tom čtení té hry, to znamená čtení těch situací. Tak, situace 3 na 1 umožňuje útočícím hráčům roztáhnout do šířky i do hloubky, vytvořit trouhelník, brankáři hrozí nebezpečí, že pokud vyjde daleko z brankoviště, nestačí se již přesunout na přihrávku hráčů do šířky a branka zůstane opuštěná. Aby se tak nestalo, zůstává brankář na hranici brankoviště a sleduje rozvíjející se situaci. Pokud se jemu ani obránci nepodaří zachytit přihrávku, daný spíš zasahovat uvnitř brankoviště. To znamená, tady v těch situacích je to hodně podobné jako v té situaci 2 na 0. To znamená, musí tam opravdu počítat s tím, že si to můžou přihrát do té šířky a nemůže být úplně tak z té výjíždět tak před to brankoviště. Situace 3 na 2, činnost při těchto přečísleních 2 na 1, 3 na 1 a 3 na 2 je známá. Bránící hráč zpomalují celou akci tak, aby vracející hráč vytvořil rovnováhu, nebo se snaží hráče vytlačovat od středové osy a v příhodný okamžik zasáhnout. Prakticky opakujeme to, co jsme se tady bavili v té situaci 2 na 1. A tady máme nějaký klip. Volám se zase končím, nekončí brankou. No, tady jste viděli ten případ toho, kdy samozřejmě z toho úhlu už nemusel být tak větý a vlastně slidoval, řekněme, podél té brankové čáry. Takže to je k těm taktickým věcem kolem těchto herních situací. Tady je jenom takové shrnutí. Brankář v zásadě obsazuje hráče s kotoučem, avšak je připraven k pohybu proti hráči bez kotouče, který očekává přihrávku. Brankář vyjíždí na hranici brankoviště tak, aby byl připraven a vůbec schopen včasného přesunu na druhou stranu. Ve všech situacích je důležité číst hru a hlavně rozlišovat postavení holí útočících hráčů, ale i postavení svých spoluhráčů, kteří svým jednáním mohou přispět k úspěšnému řešení těchto situací. Takže to už jenom takové závěrečné shrnutí toho, kdy
ten brankář prakticky tou taktickou vyzrálostí, a to je ta součást toho, té komunikace s těma obráncema, přispěje k tomu, aby úspěšně řešili tady ty situace. Tak, teď tam máme čtení hry, teď tam budete mít víc těch klipů, vždycky se budu snažit tomu něco říct. Já doufám, že jsem to vytvořil tak, aby to bylo zřetelné a dívejte se na brankáře, ono to tam bude vidět, jak v určitých situacích krásně čte tu situaci, co se děje před ním. Mě na tady to přivedl trošku Pavel Francouz, který na z těch jedných přednášek, které jsme měli, tak samozřejmě mluvil o spolupráci se Zdenkem Orstem, který ho, a ten to tady dneska také zmiňoval, v určitém věku prostě učil tady ty situace, jak číst ty situace. A potom mě strašně překvapilo a vlastně mě přivedl na toho Grubauera, protože mi říká, ale je prostě úplně neuvěřitelný v tom, jak, když to řeknu blbě, jenom kroutí tou hlavou a čte si tu hru, co může vzniknout. Já můžu říct, že jsem ty videa zpracovával a samozřejmě obdivovatelé Vasilevského mi můžou oponovat malinko, ale já jsem viděl, řekněme třeba já nevím, nebudu si vymýšlet nějaké číslo, několik klipů a tam takhle úplně to čtení hry na něm tolik vidět nebylo, aby tam kroutil tou hlavou a abych mohl tam dělat takovéhle video. A to neříkám, že nekouká, třeba kouká jenom periferně, třeba to má příštení daleko dřív, to vůbec není Chraň Bůh, je to jeden z nejlepších golmanů, ale říkám, tady je to krásně čitelné. Jo. Podívejte se v průběhu té situace, kolikrát si dokážete otočit tu hlavu a přečíst si tu situaci. A to si myslím, že je jedna z věcí, které těm brankářům může hrozně pomoct. Jako na nás je určitě jim vysvětlit, protože on ty situace čte v určitých situacích, kdy třeba si ten puk už je na hokejce a může ten hráč střílet. Nicméně já si myslím, že naší práci by mělo být, a tomu se posléze dostaneme v určitých věkových kategoriích, jak ty brankáři mají rozlišovat, kdy se můžou podívat, kdy můžou číst tu hru a kdy ne. Ale to bude trošku později. Ještě kupme. Jo, podívejte se, opět zase na mantinelu, backendem. Podívá se. Jo, podívejte se, jak se krásně vidí, že je na modrý čáře. Teď tam budeme mít se podívejte teď v rohu a už se okamžitě dívá, co se děje před tou bránou. Když pustím další klip, ti, kteří trénují s těma menšíma kategoriema, zaměřujete se na to s těma brankářema, kdy třeba by měl ten brankář, kdy může se podívat kolem sebe a přečíst si tu situaci? Snažíme se na to dělat speciální tréninky. No, využíváme hráče, najíždí z různých úhlů, říkáme jako hráčům, aby to brankáři samozřejmě neslyšeli, kdy si mají dát přihrávku, no vlastně první nebo první dvě nějaký chycení toho brankáře necháme je sami a pak je když tak jako upravíme, jako kdy měli a kdy neměli. Skvělý, no tam potom samozřejmě bude i zmíněno, v jaký kategorii co. Zase je to jenom spíš takové řekněme, jaký návrh toho, co s nima dělat, ale třeba dostanete inspiraci, uvidíme. Tady potom vidíte klipy z 16. Já si myslím, že
že tady je krásně předvedené to čtení té hry, vlastně už v té nižší kategorii. 15 vteřin, podívejte se, jak si přečte tu situaci krásně. První je to v rohu, první to vnímání, kde má jaké hráče, ale to je taková úplně. Tady perfektní při situaci 2 na 1. Tady bych řekl, že výborné vyřešení, když jsme měli tu situaci 2 na 1, je výborné vyřešení té situace, protože si krásně zaprvé ten back byl v té passing lane a druhý tam ještě si dobusloval, takže to bylo úplně skvělé. Tady se mi líbí, v tom okamžiku, kdy může, tak se podívá doleva na toho hráče, který tam může střílet z vole. Takže skvělé, taky tady to jenom kontrolovat. A tady potom máte jednu ze situací, kdy jsme se tady bavili, to navazuju trošku na Vláďu. Jste měli zmíněnou hokejku nebo práci s holí, tak tady to se třeba moc často taky jako nevidí u té golmanu. Předtím, než půjde na tu rozehrávku, takže vlastně se podívá, co se tam děje. Ano, taky je to jeden z námětů na to, co se vlastně s tím tréninkem při tom nacvičování při rozehrávce, tak co se dá kontrolovat. To znamená kontrolovat to, ne, že ten brankář tam jede za bedníně jenom za tu bránu a vůbec se nepodívá, ale může předtím si takhle rozvíjet, taková ta situace je. Tak a teď se dostaneme čtení hry v jednotlivých kategoriích, jak říkám, je to spíš jenom takový námět, jak ty brankáře v určitých kategoriích, a i to, co jste všechno viděli, jak je to vlastně naučit. Takže velice důležitou součástí brankáře je čtení hry v různých herních situacích. Čtení hry rozdělíme na 2 části, a to na jednoduché prvky a složité prvky. Jednoduché čtení hry zařazujeme do tréninku už v nejnižších věkových kategoriích. Mezi jednoduché prvky čtení hry patří 4 až 6 let a opravdu berte to, jako není to úplný návod, opravdu, že to musí takhle jít. Samozřejmě musíme rozlišovat to, jestli, jak ten brankář je šikovný, jak zvládá ty určité věci, ale tady to je úplně ten nejzákladnější věc a to je soustředit se pouze na kotouč. Prostě pohybovat se podle toho kotouče a soustředit se pouze na kotouč. Mluvám se, ono to tam potom bude vždycky za sebou jenom trošku navazovat, ale ty slova budou stejný. To znamená soustředit se na hráče s kotoučem a kde máš branku. 6 až 8 let. To znamená, aby začal už vnímat ten prostor nějakým způsobem za sebou a aby opravdu, tam jsem zmiňoval tu součást toho tréninku s těma gumama, to znamená, tam už jim ukazovat to, jak je důležité stát na ten kotouč a vnímat to, jestli stojím správně. 8 až 10 let soustředit se na hráče s kotoučem a na hráče kolem branky, kde tady už může malinko přicházet to zmínění toho, že když ten puk nás bezprostředně neohrožuje, tak se můžu podívat do toho prostoru, abychom měli nějaké vnímání toho, kde ty hráči stojí. A teď už přicházejí ty složité prvky čtení hry, to znamená, že začneme rozlišovat, soustředit se na hráče s kotoučem a na hráče kolem branky v situacích, kdy nehrozí bezprostřední ohrožení branky. Soustředit se na hráče s kotoučem, rozlišuji, jestli je levák nebo pravák. Plus vysvětlení čtení hry v PH komunikace. Co jsem tím myslel? Já jsem tím myslel to,
nespletl jsem se, je to v té přesilové hře, ale ty trenéři kolikrát přijdou a řeknou, a samozřejmě to neznamená, že to nemůžeme dělat už dřív, když to ten brankář zvládá, tak to můžeme dělat klidně 8 až 10 let, je to úplně tady v tom jedno, ale aby vnímal to, jestli se třeba zvracející hráč při přesilovce vrací na led, tak aby jim samozřejmě zabouchal, aby prostě celkově se snažil začít pomáhat těm spoluhráčům v té komunikaci. Ano, v té komunikaci. Jo, pardon. 14 a 16 let soustředit se na hráče s kotoučem, rozlišují, jestli je levák nebo pravák, a na hráče, kteří by mohli dostat přihrávku, plus rozlišení těch, kteří by mohli dostat přihrávku, že jsou leváci a praváci. A samozřejmě, teď už nám to je úplně do té pyramidy, do toho vrcholu, a to už je přehled o všech hráčích ve hře, o jejich držení gole, přehled o typech zakončení jednotlivých hráčů v nerovnovážných situacích, jako například postavení nebo různých jiných situací. Přidali byste tam něco? Bylo by něco, co vám tam třeba schybí? Rád se podělte se o svoji zkušenost s těma dětma, takhle to máte všechno před sebou. Je tam třeba chybí rozhodčí, že vlastně neměl sledovat rozhodčí, byl zakázaný, vyloučení, signalizoval třeba offside, nebo výhody při offside. To je dobrý. Určitě, přidám, máte pravdu. To je dobrý námět. Ja si myslím, že už nechcem povedať, že od tých 4 do 6 rokov samozrejme, že tam je problém tá streľba postavenie na puku, ale pokiaľ mám nejaké drillové cvičenie, už v tom drillovom cvičení, či som bráni alebo mimo brány, ja môžem už si periférne pozerať, kde môže byť eventuálne strelec nejaký, aby som už dal ten návyk, že aha, tam môže byť niečo, idem tam s tým presunom. Proste už dávam ten dynamický stereotyp do toho tréningu už, aj keď tam není proste ten puk, ale ja si ho tam predstavím tam toho hráča, aby som už mal proste zafixované, že aha, urobiť tam ten double check v prípade, že tam tá prihrávka pôjde a môžem sa na to presúvať. Takže nerobím len suché, ako tak v úvodzovkách, len presuny, ale už s hlavou si kontrolujem, idem, presúvam. Jo, určitě tam ty roky jsou hrozně kontraverzní, protože budete mít šikovného brankáře a vidíte, že zvládá spoustu věcí a tam třeba bylo o tom čtení hry, jako když si vzpomenete právě na takové brankáře, jako byl Petr Bříza nebo Zdeněk Orst, prostě nechci nikoho vynechat, byl bych tady dlouho, kdybych to tak ty samozřejmě v té době strašně dobře četli hru, ale ono to samozřejmě začíná tím, že dříve ty děti byly venku víc, hrály si různé hry a tam už se pomalinku začalo vytvářet takovýhle cit pro tu hru. Ale já to nemám úplně rád, protože jakoby, trošku žehrat na to, že tady ta doba je jiná, že ty kluci jsou na počítači, no tak mu to musíme vytvořit my v tom tréninku a musíme na to upozorňovat, musíme na to trochu navést a snažit se ten trénink udělat takový, aby jsme prostě suplovali ty věci, které oni dneska nedělají sami od sebe. A mluvím o tom protože vám o tom přijde samozřejmě kluk, který je takovýhle sportovní typ, dělá více sportů, tak bychom se mohli pustit do debaty o tom, jestli je důležité dělat jeden nebo více sportů. Já si zastáncem toho, že prostě v tom věku by těch sportů mělo být víc a proto se tam potom vytváří ten návyk toho čtení té hry a můžou se zdokonalovat i v jiných sportech tady v tom. Takže samozřejmě, jak jsem začal, tak ty roky můžou být takové kontraverzní. Ale snažili jsme se tam dát prostě všechno, aby tam bylo a výborný point k těm rozhodčím. To si myslím, že tam můžeme určitě. My ještě učíme dívat ještě ten prostor teď jako myšleno tak, jestli přihrávka třeba jde někde nad čárkama nebo pod čárkama, jestli to vůbec stačí vybruslit, nebo už tam musí jít sliding a podobně. Samozřejmě to v závislosti na jednotlivé kategorie. Samozřejmě, čím jsou starší, nutíme, aby neslidovali, pokud možno, aby to vybruslovali. Čím jsou menší, mladší, tak samozřejmě oni nejsou tak rychlí, ten puk je samozřejmě rychlejší, musí oni, takže i tohle učíme. Se vnímat ten prostor, nejenom jakoby brána,
ale i ten prostor vlastně toho ledu před sebou. Takže kdybych právě teď položil tu otázku té věkové kategorie, tak to je prostě dost individuální. Je to individuální, je to podle toho, ten jednotlivý brankář, máme šikovnýho, který to zvládá v 9 letech, a tam jsou brankáři, kteří to mají ve 12 letech. Ještě nějaké věci k tomu doplňující, jestli máte? Ano? Já jsem spíš zeptal na názor, že je samozřejmě důležitý, aby ten brankář například, kde má tu branku, už to zjednodušeně, jak se díváš jako na trénink, že když má často tréninku branku mimo brankoviště. No, já samozřejmě ji nakreslím, ale když tam nebudu, tak trénuji bez toho. Jestli jako je to kontraproduktivní, že to nemá šanci se pak orientovat, nebo v tom nevidíš takový problém. Já jsem se setkal s mnoha názory tady na tu věc. My jsme nad tím hodně uvažovali a řekli jsme, že by mělo být nedílem, pokud ten trenér chce, aby ty branky, a ono v těch nižších kategoriích to tam tak je, že jo, tak aby to nebyla jenom součást toho trenéra brankářů, ale aby to byla i součást toho trenéra hráčů, když tam trenér brankářů není na tom brankoviště tam namaloval. Jo? Samozřejmě potom jsem slyšel, a já řeknu potom svůj názor, slyšel jsem, že samozřejmě v tu chvíli ten golman se musí strašně moc právě kolem sebe dívat, sledovat, kde má tu branku a tím se prakticky trošku učí tu orientaci v tom prostoru. Nicméně já bych to 100% jim pomáhal v tom, že zaprvé aby byly zavrtané ty brány. Úplně nenávidím, když ten trenér jen tak posune a hrajte si, to je prostě za mě strašně špatně. A druhá věc je, že bych tam opravdu kreslil to brankoviště, aby aspoň nějaká orientace toho brankáře tam byla. Že to je, za mě je to velice důležité. Souhlasíte s tím? S tím brankovištěm? Ano, to určitě, no, ale ono to je zase kontraproduktivní v tom, že nevím samozřejmě jak jinak v Karlovarském kraji potom žerou minihokej, tak brankoviště pokud není nalajnované, tak ho tam namalovat nesmí. A ten, když brankář samozřejmě pak je zvyklý na to, že ho tam namalujeme, nebo potom děláme nějaký body, a oni tam najednou nemáme. A proč je ledaře, že máme na brankový čáře vlastně jako 3 branky, nebo jako když se pak hrajou vlastně ty Karlovy Vary s takže jsou tam ty brankoviště rovnou namalované. Sice není modrý samozřejmě, je jenom takový červen a myslím si, že to je... Mají to fosforově, třeba tam to má. Proč se to nemůže malovat? Teď se to potom s tou lombou sebere a nic stane. To je neuvěřitelné. Nebo rolbar. Rolbar je spíš asi. Jo, to je věčný boj s rolbařima. Takže já, jestli k tomu nic nemáte, já vám děkuju za pozornost.